No já vlastně jsem to zjistila až tady, že jsem to vyhrála po třetí. Já jak ty sezony mám občas, měla jsem pár sezon, které byly jako úplně blbý vlastně třeba, nebo bylo jich pár, takže jsem vlastně to nějak jako nepočítala a hlavně jak člověk může dostat i to ocení jenom za snowboarding, ale hlavně celkově tak člověk pak, já jsem v tom trochu vždycky zmatená, takže těch snowboardistů za ten snowboarding mám asi trošku víc, ale to je skvělý, protože prostě ankety jsou hrozně těžký v tom, protože ten každý sport je úplně jiný, ale prostě jsou to jako skvělí sportovci všichni v rámci svazu lyžařů, takže to vždycky hrozně potěší. Když jsem nad tím moc neuvažovala, když jsem nad tím uvažovala, jak jsem si člověk jakoby ví vlastně, co ty zimní sportovci mají za výsledky, protože to sleduju, tak jsem si říkala, že to vlastně zase tak špatná sezóna nebyla, že by to mohlo klapnout. No to překvapení bylo krásný, fakt jsem nic nevěděla. Chvíli totiž, když Marek přijel domů z natáčení najednou, tak mě to překvapilo, ale říkala jsem si chvíli, jako, ale pak vlastně říkám, ne, to je nesmysl. A tohle, že se tady setká tolik jako mých kamarádů, bylo vlastně skvělý, jsem byla nadšená. Bylo to zvláštní trošku, ale bylo to vlastně hrozně hezký, protože myslím si, že to mělo jako v sobě to kouzlo, že to bylo vlastně jako dobře vymyšlený takhle, protože když já jsem věděla, že bude trochu něco jako možná účinkovat kvůli Emerichu Rátovi, ale že by to bylo spojený takhle se mnou, to jsem netušila. No, bylo to vlastně super v tom, že já jsem vždycky si chtěla vyzkoušet jako chodit prostě v mokrých šatech ve té kašně. To takový mám pocit, že člověk má pocit, že se to děje přesně jenom ve filmech. Tak to bylo super. Bylo teda hrozná zima zrovna to, ale bylo to dobrý, bylo to super. Pak mě hnedka zabalili do ručníku, takže ideálně. No, hodnotila bych ji tak, že jsem vůbec nečekala, že ta sezona vůbec bude. Takže jsem ani neměla já žádný očekávání a když se to pak povedlo takhle, tak jsem byla jenom, fakt jsem byla hrozně nadšená. Jsem byla ráda i, že ten finálový závod toho svěťáku byl tak napínavý a že nakonec jsem to já zvládla. A samozřejmě hlavní cíl je olympiáda, to ani jinak být nemůže a těším se na to. V Číně jsme nikdy nebyli, tak jsem na to moc zvědavá.